večer. Dobrý večer, dámy a pánové, děkuji. Děkuji, oslavili jsme svátek za svobodu a demokracii. To je významný svátek. Bohužel jsme k němu dostali tu hnusnou tragédii v Paříži. Teroristický útok, který nebyl samozřejmě jenom na Francii, ale na celou Evropu a nejen na Evropu, ale vlastně na celou naši moderní, chcete-li západní, demokratickou civilizaci. Asi nemusím zdůrazňovat, že samozřejmě i já, moji kolegové, stejně jako jistě vy, to neseme těžce s obavama. Nicméně nemůžeme si nechat diktovat způsob našeho života právě od odporně agresivních teroristů. Musíme žít pořád po svým a snažit se samozřejmě dobrat se do situace a stádia, kdy od toho budeme mít pokoj, nebo to výrazně zmírníme. Já třeba například, když se to stalo, tak jsem měl výborný recept, že jsem se den potom díval na Fed Cup, tenisové utkání českých tenistek, a úplně jsem zapomněl na všechny hrůzy a bylo mě krásně. A musím vám říct, že mám pro vás příjemný zážitek minimálně v tom, že bych tady chtěl přivítat Báru Strýcovou, jednu z bojovnic. Poděkovat. Já bych Báře rád poděkoval za tohle. Ale to nejdelší potlesk, jaký tady kdy byl. Nebyl můj, nevadí, ale ještě jednou děkujeme, Báro. Já jsem vám chtěl říct, tu kytičku máte za tohle. Děkujeme, bojovala jste jako lev, a samozřejmě zdravíme a děkujeme i všem vašim kolegyním, kteří bojovali stejně udatně jako vy. Takže ještě jednou děkujeme mockrát.